Ještě před začátkem videa bych vás chtěl upozornit na to, že jsem si momentálně zažil grupu na Robloxu, kde si samozřejmě můžete koupit tohoto úžasný triko, který je momentálně dostupný. Takže díky, že se koupíš a už jdeme na videjko. Čus, já jsem další videjka a dneska tady další videjko ze žvejkačkovýho simulátoru a dneska konečně vyšel další update, i když teda včera vyšel, ale dneska konečně tady vychází videjko na to, takže já doufám, že jste rádi. Nicméně, ten update je o tom, že v podstatě přidali to, co jsem v podstatě chtěl. Přidali to, že můžeme teda sjednocovat pety do takzvaných shiny petů. A v podstatě, když máte 10 od různého prostě jednoho druhu, tak v podstatě je můžete dát do jednoho a bude mít daleko větší hodnotu a prostě nevím, jestli bude zářit nebo něco takového. No, prostě asi bude zářit. Nicméně, tohle přidali a ještě zároveň další věc přidali, a to, že přidali novou zónu. Já jsem taky chtěl novou zónu. V podstatě přidali takzvanou zónu Zen, což je v podstatě taková zóna, která, já bych řekl, že bude něco jako japonského stylu, jakože Zen. Takže asi tak. Nicméně, my se dneska do této zóny na 100% podíváme. Jak si můžete všimnout, mám momentálně u sebe 5 milionů těch gemů, takže v podstatě já se budu snažit dneska tam nahoru dostat, třeba si tam něco i koupíme, uvidíme, jak to dopadne. A zároveň mám takový dojem, že přidali i nějaký další žvejkačky, ale to jsem se na to teď ještě nekoukal, to bych asi lhal, ale já myslím, že nějaký nový přidali. Nicméně, lidi, pokud se vám bude video líbit, nezapomeňte hodit like, když by tady bylo třeba řekněme, nějakých těch 500 lajků jako vždycky, bylo by to vážně epický a pokud tady bude 500 lajků, tak zítra vydám další díl ze žvejkačkovýho simulátoru, protože, jak říkám, přidali tam toho teďko hodně a fakt to stojí za to, jakoby udělat další videjko ještě o tom, protože jen tak v jednom videjku všechno neschrnu. Dobře, takže pokud tady bude 500 lajků, bude další díl, hned zítra. Dobrý, jdeme se teda do toho vrhnout, dneska se chci teda dostat do té zen zóny, což je tamhle nahoře někde, úplně totálně nevím kde. Já si tím pádem proto musím asi co nejvíc na žvejkačku, protože známe to, prostě bez té žvejkačky se tam prostě já nedostanu. Zároveň já si žvejkačku vypnu, abych ji neviděl, protože zase by mi to překáželo právě v tom, že bych prostě zase nic neviděl, což by bylo pěkně na prd. No a jo, já jsem celkem dost zvědavý, jako jestli se tam dostaneme dneska, protože já tam chci se dostat. Schválně zkusíme už vyskočit teďko, kam až doletíme. Doletíme až sem? Doletíme tam, pecka, tak jo, hele, už tady bereme ty džemy a jdeme skákat rovnou dál. Wow, počkat, jsem teďko trošičku narazil na tu planetu, nebo na ten asteroid, co tam byl. Hele, prosím, pojď, yes, dostali jsme se dál, pecka. Easy peasy. Pohodě, teďko půjdeme na ten červený kámen. To mi se hrozně líbí, jak prostě ty kameny svítěj, ne, to je prostě epický. A hlavně jsem rád, že by prostě přidali další update na tuhletu minihru, protože já tuhletu minihru mám hrozně rád, hej. A vy prostě taky, takže to je prostě pecka ještě větší, že jo. Takže takhle. Prosím, hele, bubble is full, dobrý, já jsem tam doletěl, takže už teďko nebudeme klikat, nebo no, ani to držet nebudu. A teďko už budeme prostě jenom skákat. Hele, až sem už doletět, pecka. Wow, 27 tisíc jsem získal jenom tím, že jsem tam prostě takhle k tomu přiletěl, jo. Na to nedoletím, na tu modrou bychom doletěli, takže na tu modrou asi doletíme. Hele, whoop. Pojď. Yes, jsme tam i na modrý. Koukám se ten Zen, já ho zatím vůbec nevidím, abych se přiznal. Takže to bude ještě docela daleko, si myslím. No, uvidíme, jak to dopadne. Já doufám v to, že tam se dneska dostaneme, že to nebude nějaká extra dlouhá cesta, ale uvidíme, no. Já si spíš asi myslím, že to bude dlouhá cesta, že určitě na 100% udělali to, že to dali úplně někam hrozně daleko, aby se tam jen tak prostě nikdo nedostal, že jo, prostě a potom, no tady v podstatě vidíme, já jsem teďko na 4000 metrech a tady toho do celý dole já ještě musím momentálně udělat, hej. To bude ještě pěkný. Ale prostě musím tam jít pomalu, polehoučku, prostě nesmím to nějak ukvapovat, ještě zase budu tady padat jak magor, úplně až dolů a já bych tady u toho začal rageovat zase, ty, já už to úplně totálně vidím. Hele, dám tu modrou? Nedám tu modrou, dobře, takže musíme jít na jinou. Musíme jít tamhle na tu červenou, dobře, hop. Dobrý, dáme to, yes. Koukejte, ale posloucháte to, slyšíte to? Nová hudba. Přidali novou hudbu tady do té zóny, což je docela zajímavý, hej. Docela pěkná hudba, takový, víte co, že prostě konečně slyšíte něco jiného, než furt jeden na ten samý otravný zvuk. Nebo jeden na ten samý otravný zvuk, prostě jeden na tu samou otravnou písničku, hej.
Tady fialový kámen, pecka. Teďko sem půjdeme. A jdeme dál nahoru. Jinak, by the way, dneska si asi žádnýho shinyho peta potom neuděláme. Uvidíme ještě, jak to budeme stíhat. Ale myslím si, že spíš asi to dneska nestihneme si udělat toho shinyho peta. Já bych třeba v příštím díle zkusil právě nabrat co nejvíc těch gemů, že bychom třeba právě pokoupili prostě co nejvíc těch petů, nebo bychom třeba nakupovali to nejlepší vajíčko a právě bychom z toho třeba získali nějaký ty shiny pety, že jo, že by to třeba mohlo být fajn, zvlášť právě po dnešku, kdy my třeba právě dostaneme, jida, to musím dělat jinak, že my třeba dostaneme docela dost právě těch gemů tady z toho, jak tady skáčem, takže by to nemuselo být vůbec špatný. Teď to udělám asi, že budu muset skákat na ten červený, pak na ten žlutý a modrý, protože tohle to jen tak nedám. Tohle to jen tak nedám, proto abych tady skákal prostě. No, i když na ten modrý to dám teďko, to je v pohodě. To je v klidu. No, vem to, dobrý. Teďko dáme asi, já půjdu na tu červenou, půjdu na ten červený kámen. Pecka. Tak, a teďko půjdeme fialovej. Dobrý, už jsem nad ním. Možná už v dálce vidím právě tu zónu, ten zen. Přijde mi to, že asi nahoře už to vidím, ty krásu. Když se podáte nahoru, taková fialová tady tohleto, vidíte to? To je zlu. Ne, stalo se přesně to, co jsem nechtěl, lidi. Já jsem teď nedával pozor do hajzlu. Já jsem nedával pozor, já jsem očekával, že budu normálně padat na ten kámen, že úplně v pohodě tam na něj přistanem. A je to v řiti. Vidíte, co se prostě může jednoduše stát, prostě nedáváte chviličku pozor a najednou jste prostě totálně v hajzlu. A padáte dolů. To je prostě to nejhorší, co se vám může stát. Mně se to stává furt, jo. Dost často se mi to stávalo, když jsem právě chtěl jít na ten void. Bylo to tam nejhorší, co vůbec mohlo být. Tady teďko půjdu na tu červenou, pak na tu fialovou, tady jak jsme byli, že jo. A dostaneme se tam zase, kde jsme byli předtím, ale koukejte, my jsme fakt jako docela dost se blížíme tomu. Jsem rád, že jsem nespadnul tak daleko, jako hej. Tak, já musím teďko tady, počkej, na ten červený půjdem. Ano, ano. To bude pecka teďko. Good. Hele, počkat. Dobrý. V cajku, jdeme na tady tenhle ten. Já jsem to jen tak kolem jsem toho prosvištěl, ty kráso. Pecka. Tak, modrá. To bude v pohodě, já tady seberu když tak mezi tím asi tyhle ty rewardy, protože to momentálně tady jako mi jen tak visí a můžu sbírat tím pádem potom další, že jo? Hele, tady jsem na modrej. Musím říct, že jsem sebral nějakou dobrou cestu, protože ty kráso, mi to teďko úplně vychází, mi přijde. Tady vezmeme ten fialový meteorit. Meteorit, no, kámen spíš, on to není meteorit ani tak. Teďko bych vzal ten červený pode mnou, tadyhle ten oranžovo-červený ani ne. Pecka. Good, možná ten modrý už vezmem, hej jo. Modrý dáme, úplně v klidu. Taky nice, další gemy. Teďko bych mohl zkusit, že žlutá dám to. Pecka. Lidi, my už jsme tam skoro. Už tam skoro jsme, už to vidím nad sebou. Musíte napsat do komentáře lidi, že to dám, protože pokud to tam teďko nenapíšete, tak věřím tomu, že to nedám zase, že to nějak pokoním na 100%. Takže to tam rychle napište, že mi věříte, že to dám. A jdeme to. Wow, je to tam! Zen discovered. Pecka. Máme teda novou zónu. Jsem hrozně rád, máme tady spoustu gemů. Wow. Gem genie. OK, to je nějaký cápek. 1 bilion max. Počkejte, že on... Jo, počkat! My tady můžeme směňovat peníze za gemy. To je docela zajímavý, hej. Schválně, já to jdu zkusit, jo. Jdeme to zkusit, jo, lidi, hele. Boom! It's been many moons since an adventurer has traveled this far. Only the most daring explorers reach Zen. I'm Gen Genie, creator of all gems. Recently I've been quite fond of coins. I've had gems for... Jo, že nikdy, že teďko dlouho neměl žádný coiny. Že každých 24 hodin si můžeme, tady máme přinést peníze. A on mi dá potom prostě za to ty gemy.
Sounds like a great deal to me. Okay, sure. Okay. Jo, a on mi dá, ty kráso, to je celkem málo. Za to, za tyhle ty prachy mi dá tohleto. To je na prd. No thanks. Come back and talk to me if you are interested. Lidi, já to neberu. Z toho důvodu, že já momentálně mám teda těch gymů strašně moc. Moje strašně moc, mám jich hodně. A přijde mi blbost to vyměňovat takhle za takhle málo gymů. Jako ty peníze. Protože, hej, mám 3 miliony a to já si teda radši ty 3 miliony nechám a koupíme si za to nějakou lepší žvejkačku, protože tohoto je prostě, mně přijde jako zbytečný tohoto. Nevím no, mně to teda přijde zbytečný, ale nevím, napište ještě tak do komentářů, co si o tom myslíte vy, ty kráso. Ale dobrý, jsme teda konečně teda v nový zóně, která se jmenuje Zen a půjdeme teďko dolů. V podstatě my se objevíme tady vždycky. Vlastně ten portál je tady odsud z tohohle patra, to je to čtvrtý patro, myslím, že? A já si myslím, že bychom se mohli jít kouknout, co vlastně přidali za žvejkačky. Mě by to fakt docela zajímalo, jako jaký žvejkačky přidali. Což je teda ve druhém patře, jdeme se kouknout do druhého patra. Bum. Ukažte mi, jaký žvejkačky přinesli, nebo přinesli, přivedli, nový. Gum. Koukneme se, experiment, tady nepřidali nic. A flavor, nějakou příchuť. Trianglu Ugular, ten jsme měli minule. A jinak vůbec nic. Nějak nepřidali žádný žvejkačky, vůbec nic teda ty krásy, což je velká teda škoda, ale tak jako já se jim nedivím. Oni v podstatě minulý týden vydali nový update, že jo, s těma žvejkačkama. Tak teďko prostě vydali update s novou zónou a s tím, že můžete udělat shiny peta, že jo. Takže já jim to jako nezazdívám, je to celkem fajn. No, takže asi tak. Takže takhle můžeme vidět teda novou zónu. Já doufám, že se vám ta zóna líbí, mně se ta zóna líbí. Já tady mám tady teda si vezmu aspoň tyhle ty coiny. A ještě mě zajímá, jestli si třeba nemůžeme teda udělat nějaký toho shinyho, nebo víte co, ne, prostě toho shinyho si uděláme zítra. Bude to easy víc, nebo víc easy, bude to prostě lepší, takže pokud tady bude prostě další, jo, pokud tady bude 500 lajků, jak jsem říkal, tak na 100% bude zítra další videjko s tohoto žvejkačkovýho simulátoru. Doufám, že se vám videjko líbilo, pokud hodíte like a my se uvidíme ještě tak teda zítra. Mějte se, čus!